Oi, já jsem Felix a vítám vás u mého videa, kde dneska budu natáčet Ignatius. Ježišmarja, to vypadá hrozně. Je večer pozdě a budu natáčet tohle, jmenuje se Ignatius. Nevím, jak se to hraje, vůbec nevím, jak se to hraje. A jak se to přišlo? Ježišmarja, nevím, jak to hraje. Co mám dělat? Boj. Ne. Co se tady děje? Nevím, co mám dělat. Hopsi. Lelele. Bum. Nevím, jak se to hraje. Nevím, jak se to je. Tak a jdem. Jo. Aha! Už vím. Tak, jdem dál. Co je tohle? Budeme muset stavět nějaké mechanismy. Třikrát to, abych... Aha, ani se nemusel skákat. Tak, mám celé. Aha, teďka musím nějak parkour. Co se stalo? Co to je? Teleporter. Chci vidět, kam nás to dovede. Jsem do nějakého hnusného hřbitova. Ježišmarja, to jsem se lekl. Co mě to opravdu nabouchlo. Lektvar. To je dobré. No, jo, já jsem to dal. Další. Netřebuju. Já jsem to přeskočil. Ne. Já nesmím umřít, tak to je. To je. Vezmu si to pro jistotu. To nepotřebuji si, když tak můžu vrátit zpátky. Jdem. Na nás někde počíhá ta brána. Jsem věděl, že na nás počíhá. No a na nás počíhá ještě to. Tak to máme. Tahle brána. Zavedla do neznáma. Dobré. Ne. Tohle je fakt těžký. Oj. Aha, to červené na levo jsou životy. Chápu. Nemůžem nějak sprintovat? Ne, nemůžem. Tohle je takový malý tlouštík, že nemůže ani sprintovat.
Správně. Počkáme. Dobrá. To nemůžeme někde dát save slot, aby jsme nemuseli pořád. Jsem ji nepřeskočil. Ne, podržte. Naskočil ne! Nemůžu jít tam? Ne, nemůžu. Co je ta kniha? Aha. To je ta kniha. Říkám. Jsem povyskočil, abych do ní narazil. Uzdravenej! Hopsi! Padl jsem dolů. I tady si trochu počteme v té knize. Aha. Fajnic. To je strašidelné. Ono vždycky vyletí z někoho jinudy. Ach jo, tolikrát failovat to není možný. Kukuk, a. Opsi. Tohle se nám hodí. Počkej zase na tohle. Hopsi. Tak. Tak z nás čeká zase ta vrána. Dobře, ta vrána zase nevyspělá. Nusná. Tak. Ne, poslední životy. Co mám dělat tady? Aha. Truhla. No, co je tohle? Mám to, no. Co je další v knize? Nic. A já sbírám takové papíry! Onže jsem tady? Ježišmar. Co to je? Mě sleduje ta sucha, to je blbý. Co jako tady je nějaký lektor nebo kvůli takové žabce, které se pod kterou rychle projdu. Vidíte, že je to lehký přesně projít. Nějaká páka. No. Jedem. Dělám dřepy, tyjo. Horší z tělocviku by nemohla, že? Sem. Hopsi, to chci. Co máme v knize? Nic. Nic novýho. Co teď? Počka nebo co? Co jsem tam měl udělat? Tady něco. Tak je, no. To něco je, no. Tak, papírek. Jsem dostal. Dál. Počnu.
Hlavolam. Ne. Co mám dělat? To je hlavolam. A on to hotový. Co je, ale já to mám dobře, ne? Celý poplantaný, ty. Co? A měla by mě to pustit, no? Co by měl najít? Co mě, co to ode mě chce, jako? To tohle nedává smysl, ty. To vypnu, tak. A co s tím? Aha, to je taková. Otázka, otázka. Aha, co mám dělat? To znamená... Co jako? Víte co, já to tady nechám u tohle kousku, skončím s tím hadrem. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Myslím, že bylo docela zábavný. A že jsem mluvil dost srozumitelně. A myslím, že tohle bylo dost zábavný, no to říkám podruhé. Těžká hra. Já se s váma teďka začnu loučit. Tak ahoj.